seknu a ono to prostě vezveň. A seknu prostě a ono to trpí vedle. Nekouká se na mě a mě sekne. Tak ty vole, to už je jako. Ty vole, běžte mrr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 r
A bude prděl, tak mě tak se nasrat, jo? Černoši už lítaj, černoši už lítaj kam, no tak to se ty vole hon. To je prostě honba za liškou ve Velký Británii, ty vole. Dobrej, to bychom měli. Kur, já tam najdu, no tu běž. Oh, oh, tak to je super, kam lítat. Ne. Už jsem konečně v pohodě. Ne, prosím, ten pingl ne! Já to píchám! To je taková černý haj. To je černý haj za ty vole. No to je židla, ale díky za to první info. Ne, ty, ne! Že řekne zboj krutý světemo. Eleanor! Yes! Mission failed. We'll get him next time. No tak nejsem dobrý. Cítně a bok. Jo no. A protože jste si skvěl dělali prdel, že je fury. Ne, já filám. Ne. Proč zase? Ne. Pojď na! Pojď! Je prdele, že mi tady dělat ty pomerený skokanský skoky a já to zem spadnu. No tak tam nejdu. Ty zase mi tam jdu! Ty vole, ale tohle není Británie, kámo. Well, all right! Ty vole, už zase, já už se to vypíchám, ty vole, s tím pingem. Skoč. Jo, super, Shadow, ale letíme. Mission failed. We'll get him next time. Ty! Shadow, tak vás dneska moc ještě vyžerem. Celý za to smetánku, ty vole. No ty vole, už jsem safe. A mám tě! Jo, můžem se lekovat, ono se to laglo. Se to laglo a já... Tam já nejdu! Tam nejdu! Kurva! No myslím, že on byl brvej, on skočí ještě za zdí. Ježiši! NEJDEŠEM BRÁT! Ale mě ještě to ty, tohle je dvojnásobná nasranost, ty vole. That's the way you do it! Co to kurde? Prde bajzdra, kdo zase čo? Nešile, vysel se na to! Tak ty vole, tam nejedu. Ne, já jsem se lagnul! Na pera! Hrozný kempeň, já to jsem nemůžu nakli. Tak jeden dole. Oh, I'm gonna be so hard, you'll have a
Okej. Okay. To je takový... I'm drunk! You don't have an excuse! Hey, Hanks! Incoming! Bohužel ten bajec krt taky. Jedinej jamba to tam nemá. Neběžím. Nejlepne. Co to jako bylo? Však já tam vidím tebe, jak lítáš někam vedle a on je tam krušbení. Kam já na to fakt kašlu. Ne, ne, skup, běž, běž, běž! Dobrý. Baká. Já jsem to pistole, jeho. Hej, já fakt nemám nervy na tohle, kurva, do píči, co se do prdele děje, že mi tady furt leze každý skurvený kůžera za týhle planetě! Oh yeah. Tak já budu tam dál. No, kamo, ty se na mě nedíváš a ty mi sekneš. I když já seknu tebe, tak prostě to trefí zase prostě to. Mráčky to chytne, mráčky to chytne. To je tak láska, to je tak hezké, ty boj. A vidím, že mi to dalo i chytré.